teda vím vás druhého týdne. Jmenuji se Michala Vrhna a jsem se tím na Karlovarský kraj. Můj druhý týden jsem strávila od pondělí až do čtvrtka ve Vary, kde se koná filmový festival. Spala jsem u kamarádky, takže jsem ani nebyla týdny doma. Potkala jsem tam například pana Havla nebo krásného Antonia Banderase. Po večeru jsme šli na takové koupaliště vždycky, kde byla udělaná trasa na brusle. Tam jsme trávili na první večer, když teda nepršelo. V pátek jsme jeli s našima do termálu, ten je v Karlových Varech, což asi 13 km tady od mého bydliště. Jeli jsme si tam zaplavat, naši to vzali jako odpočinek a já jako bývalá plavkyně, tak trošku jako trénink. A naplavala jsem 3600 metrů za hodinu. V sobotu jsem se šla podívat na zakončení filmového festivalu. A večer jsme s našima pekli buštíky, ale jelikož mi bylo špatně, tak jsem si nic dát nemohla, tak jsme příště. V neděli přijala na celý den moje sestra a spolu s mojí neteří Adelkou, který je 2,5 roku a je tak trošku hyperaktivní, takže mě za ten den tak trošku strhala. Večer jsme šli s našima do kina na film Noc muzeu 2, který mě jako dostal, je to fakt skvělý film a myslím si, že si zaslouží na něj jít. Takže všem ho doporučuji. Dost jsem se u něj nasmála. To je tak asi vše a já se s vámi loučím a uvidíme se další týden. Na viděnou.